At the basis of our Christian faith is a belief in grace and forgiveness. Naše víra stojí na představě a přesvědčení o milosti a odpuštění. The only reason we're here today is because of God's grace and the fact that we believe in his forgiveness and the renewal that he brings to us. To, že jsme tady, je vlastně vyjádřením naší víry, že nám Bůh odpouští a že mu můžeme důvěřovat v našem životě. But it's very easy to talk about it in theory. Je velice jednoduché o tom teoreticky mluvit. What do you do if your parents and all your brothers and sisters have been killed by fellow countrymen? Ale co byste dělali, když by vaše rodiče a vaši bratři a sestry byli zabiti? How do you even begin to forgive in that sort of circumstance? Jak můžete za takovýchto okolností vůbec pomýšlet na odpuštění? It's okay to talk about love and forgiveness on Sabbath morning, but during the week, how do you put it into practice? Je jednoduché hovořit o odpuštění a o lásce v sobotu ve sboru, ale jak to vypadá přes týden? You know, in Rwanda, many of the people who were killed were Seventh-day Adventists. Ve Rwandě mnoho lidí, kteří byli zabiti, byli právě adventisté sedmého dne. And some of the people who did the killing were Seventh-day Adventists. Ale také mnoho těch, kteří zabíjeli, byli členové naší církve. How do you even start to forgive? Jak můžete vůbec začít přemýšlet o odpuštění? Again, it's something that we talk about sometimes very casually, but this is very serious. Někdy o věcech hovoříme s takovou samozřejmostí, ale tohle je opravdu vážná věc. Philip Yancey tells the story of going to dinner with a friend one evening. Vypráví se příběh o jednom muži, který navštívil jednoho večera svého přítele. And they talked for a while and then suddenly his friend said something that was like dropping a bomb. Oni spolu už chvíli byli a najednou ten jeho přítel řekl něco, co způsobilo stejnou věc, jako když by hodil bombu někdo mezi ně. Philip's friend was a Christian man. Filipův přítel byl křesťan. Married with beautiful children. Byl ženatý a měl krásné děti. And he said, Philip, I've met a younger woman. A on řekl Filipovi, víš, já jsem potkal krásnou mladou ženu. She's made me feel alive again. Já jsem dostal druhou mízu. And I plan to leave my wife and kids. A tak plánuji, že opustím svou manželku a děti. Philip was shocked. Tento Filip byl šokován. A good friend, he had no idea there was any problems. Jeho dobrý přítel neměl moc představu o tom, co to v něm způsobilo. What do you say? Co řeknete v takové situaci? And they continued talking. Oni pokračovali v rozhovoru dál. He said, I haven't felt this way for years. A on Filipovi říká, já jsem se takhle necítil už celá léta. And then while they were having dessert, na konci jídla měli zákusek. His friend said to Philip, a přítel řekl Filipovi, do you think that God will be able to forgive me for what I am going to do? Myslíš si, Filipe, že mi Pán Bůh může odpustit to, co se chystám udělat? Interesting question, huh? To je docela zajímavá otázka. He's not asking, do you think God can forgive me for what I've done? On se neptal na to, jestli mu Pán Bůh je ochoten odpustit, co udělal. Philip, do you think God will forgive me for what I am about to do? Filipe, může mi Pán Bůh odpustit to, co chci udělat? What would you say? Co byste řekli na Filipově místě? You know what I would want to say? Víte, co bych já chtěl říct? Of course not. No samozřejmě, že ne. This is premeditated. To je předem připravený hřích. How can you do this to your wife and kids? Jak takovouhle věc můžeš udělat své manželce a What do you dětem? think God is like? Co si myslíš, jaký je Pán You Bůh think he podle tebe? approves of this? Myslíš, že to schvaluje? The problem is that would not be a biblical answer. Problém je v tom, že tohle by nebyla biblická odpověď. Let's have a look at what the Bible tells us about forgiveness. Zkusme se podívat na to, co nám Bible říká o odpuštění.
And then I love this next part. It's verse 17. A já mám nejradši tu část, která začíná veršem 17. v Lukáši 15. kapitole. And Jesus said that he came to his senses. Doslova v anglickém překladu je ne, že šel do sebe, ale že se mu vrátily smysly, že byl opět při smyslech. Something clicked in his head. He came to an awakening. Něco ho cvrnklo do hlavy a on začal znovu přemýšlet. Why am I here when even the servants back home are much better off than I am? Proč já jsem v téhle situaci, když i služebníci v domě mého otce se mají lépe než já? This is stupid. To je přece hloupost. And so he decides, I will go back home and ask my father if I can be a servant. A tak já se vrátím domů a požádám otce, abych mohl dělat služebníka v jeho domě. And so he makes up his speech. A tak si dokonce připraví, co svému otci řekne. And he memorizes it. On se to naučí z paměti. And it goes like this. A chtěl říci toto. Father, I have sinned against heaven and against you. Otče, já jsem zhřešil proti nebi i proti tobě. Make me like one of your hired men. Učiň ze mne jednoho ze svých služebníků. So he heads toward home. A tak se blíží k domovu. Repeating the speech, he wants to make sure he gets it right. Pořád si opakuje to, co chce říct, aby to nespletl. He doesn't want to say too much. Nechce říct ani příliš mnoho, He doesn't want to say too little. ale zase, aby neřekl He wants příliš to málo. pitch it just right. Chce, aby se to, co řekne, opravdu trefilo Father, hřebíčkem na hlavičku. Father, I have sinned against heaven and against you. Otče, já jsem zhřešil proti tobě a proti nebi. Make me as one of your hired men. Učiní ze mne jednoho ze svých služebníků. Now, A teď? he gets within sight of home. On se dostane blízko místa, kde bydlel. And his father sees him from a distance. Jeho otec ho vidí, jak přichází. And the son slowly comes closer. A ten syn najednou se blíží. And the father yells. A najednou ten otec začne křičet, volat. How dare you come home? Jak se vůbec opovažuješ mi přijít před oči? We haven't heard from you for months. Už jsme měsíce o tobě neslyšeli vůbec nic. Your mother is in bed. She's sick with worry. Tvoje matka leží v posteli a je z toho nemocná, co si ji uprovedl. You've not even given a phone call. Ani si ji nezavolal. Not even a postcard. Neposlal jí ani pohled žádný. Not even an email. Dokonce ani e-mail si neposlal. Not even a text message. Žádná SMS-ka nepřišla. As far as we knew, you could have been dead. My jsme si mysleli, že můžeš být dokonce mrtvý. In fact, I think I would prefer it if you were dead. A možná já bych si přál, abys byl mrtvý. If you come back here, then you have to accept our conditions. Jestliže se vrátíš domů, musíš přijmout podmínky našeho domova. And the family lawyer has drawn up this contract for you to look at. A náš rodinný právník už připravil smlouvu, kterou si přečteš. And it outlines the conditions on which you will be accepted back home. A zdůraznil v té smlouvě místa, která opravdu jsou důležitá proto, aby si mohl s námi znovu žít. Here's a pen, sign it or go back. Tady máš pero a buď to podepiš, anebo vypadni. Is that how you read Luke chapter 15? Čtete něco podobného v Lukáši 15. kapitole? No, a lot different than that, isn't it? Vůbec ne. The father sees the son from a long distance. Which verse is it? This is verse 20. Ve verši 20. čteme, když byl ještě daleko, otec ho spatřil a hnut lítostí běžel k němu. So number one, the father saw him. První věc je napsáno, že ho spatřil. Then it says he was filled with compassion for him. Pak je tam napsáno, že byl hnut lítostí. He saw him, he was filled with compassion. On ho spatřil, byl hnut lítostí, soucitem. Then he ran to his son. A pak k němu běžel. Now I imagine the servants who were working suddenly looked up. Já si dokážu představit, jak tam ti služebníci pracují a najednou zvednou oči. Look, our master, he's running. Hele, náš šéf a běží někam. They'd been working for him for 20 years, this dignified
wealthy man. Oni pracují už 20 let pro toho znešeného muže. This is the first time they've seen him run. A možná ho poprvé v životě vidí, jak někam běží. He threw his arms around his son. On objal svého syna. Now, let's remember, this kid stinks. Ale nezapomeňme, to je syn, který se vrací a přitom páchne. I mean, he's been in a pigsty. On pracuje v prasečáku. The father probably smelled him before he saw him. Možná, že ho otec dříve ucítil, než ho uviděl. And he's got nicotine stains all over his fingers. A možná, že má ještě zbytky nevábného bahna mezi svými prsty. And he's still got the smell of alcohol on his breath. A když dýchl, tak bylo cítit alkohol. But the father, who had had a bath that morning and who was wearing clean robes, hugs that filthy son. Ten otec, který si toho rána oblékl podnikatelský oblek, se nebojí a obejme svého syna. So he saw him. Takže ho viděl, He was filled with compassion byl for him. pohnut lítostí, He ran to him. běžel k němu, He threw his arms around him objal ho and he kissed him. a políbil. And then finally the son gets his chance A nakonec nadchází chvíle syna, because he had rehearsed his speech, remember? protože on si neustále opakoval to, co měl připraveno, že řekne. And so he says, Father, I have sinned against heaven and against you. Otče, zřešil jsem proti nebi i vůči tobě. I am no longer worthy to be called your son. Já už nejsem hoden nazývat se tvým synem. He doesn't get to finish his speech. On vůbec nedokončil to, co si připravil, že řekne. I mean, he'd memorized this the entire way. Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me as one of your hired men. But he only gets halfway through the speech. On si připravil svoji řeč, Otče, zřečil jsem vůči tobě a vůči nebi, učinil jedním ze svých služebníků, ale on se dostal jenom do poloviny toho, co chtěl říct. Because between verse 21 and verse 22, Protože mezi veršem 21 a 22 the father interrupts that speech in half. He interrupts the speech. on přeruší svoji řeč. Do you get it? The father is not interested. To je zajímavý. Všimli jste si, jako kdyby otec ho nezajímalo, co mu ten syn chce říct. He doesn't want to hear. On to nechce slyšet. He doesn't want to know the details. On nechce, aby zabíhal do detailů. He didn't even listen to the speech. Možná ani nenaslouchá tomu, co mu syn říká. All he is concerned about is that his son has come home. To jediné, co ho opravdu zajímá, je, že jeho syn se vrátil. And then he throws a party for his son. A pak připravili velkou párty pro svého syna. Let's have a feast and celebrate because my son was dead, but now he's alive again. Přiveďte vykrmené tele a zabijte ho, hodujme a buďme veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije. He was lost and he was found. Ztratil se a je nalezen. Can you imagine how that son felt? Dokážete si představit, jak se ten ztracený syn cítil? His expectation was that maybe if I give my speech properly, maybe dad will allow me to be a servant. On si to představoval tak, že ten otec možná, když mu řeknu tu svoji řeč, tak mne přijme. Možná to tak bude. But no, he's embraced me back into the family. He's put new clothes on me. He's having a party. Ale ne, on mě objal, on mě přijal zpátky do rodiny a dokonce připravuje velkou slavnost. Because heaven celebrates when a sinner comes back to God. Je to proto, že v nebi je velká radost, když se hříšník vrací k Bohu. This is what God is like. Takový je Bůh, ve kterého věříme. When we experience the salvation that Jesus gives us, it brings us joy. Když prožíváme spasení, které nám Pán Bůh nabízí, to nám přináší velkou radost. The past is forgotten and new life has come. Ta minulost je zapomenutá a přichází nový život.